dnešní schůze, kterým je vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 159/1999 Sbírky o některých podmínkách podnikání a o výkonu některých činností v oblasti cestovního ruchu, ve znění pozdějších předpisů a dalších souvisejících zákonů. Je to sněmovní tisk 761, my se nacházíme v prvém čtení a z pověření vlády předložený návrh uvede pan ministr pro místní rozvoj Petr Kulhánek. A já vás prosím, pane ministře, abyste se ujal slova, prosím. Dobrý večer, vážený pane předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci. Dovolte, abych vám ve stručnosti představil uvedený návrh zákona. Hlavním cílem tohoto předkládaného návrhu je snížení administrativní zátěže podnikatelů, vytvoření nástroje pro správu místního poplatku z pobytu a jeho lepší výběr a zajištění kvalitních a aktuálních statistických dat pro řízení, plánování a rozvoj cestovního ruchu jak na území celé České republiky, tak i v jednotlivých lokalitách. To vše prostřednictvím nově zřizovaného registru ubytovacích zařízení. Návrh rovněž adaptuje české právo na nově přijaté nařízení Evropského parlamentu o shromažďování a sdílení údajů týkajících se služeb v oblasti krátkodobých pronájmů ubytování. Dále se navrhuje, aby obce získaly možnost prostřednictvím nařízení obce regulovat na svém území poskytování ubytování v jednotkách. Registr bude informačním systémem veřejné správy. Jeho správcem bude Ministerstvo pro místní rozvoj. Nejdříve se v něm budou povinně registrovat všechny osoby, které vykonávají podnikatelskou činnost v oblasti ubytování. Poté, kdy se stane použitelným zmiňované evropské nařízení, tedy od 20. května 2026 se v něm budou také povinně registrovat provozovatelé jednotek pro poskytování krátkodobého ubytování. Tyto jednotky vymezuje uvedené evropské nařízení, které jsou, to zjednodušeně řečeno, místa pro ubytování, která jsou inzerována prostřednictvím elektronických platforem. Prostřednictvím registru zřízeného podle tohoto zákona bude ubytovatel plnit rovněž povinnosti podle jiných zákonů, a to evidenční povinnosti podle zákona o místních poplatcích, oznamovací povinnosti vůči cizinecké policii při ubytování cizince podle zákona o pobytu cizinců. Ubytovatelům zároveň odpadne nutnost vést o ubytovaných osobách domovní knihu podle zákona o pobytu cizinců a zároveň s tím v obcích, které zavedly poplatek z pobytu, také povinnost vést o ubytovaných osobách evidenční knihu. Prostřednictvím registru budou ubytovatelé také moci plnit povinnosti zpravodajské jednotky podle zákona o České statistické službě. Účinnost novely bude nabíhat postupně. Registr bude dále plnit funkci jednotného digitálního kontaktního místa podle zmiňovaného evropského nařízení. Jeho prostřednictvím tak mimo jiné budou platformy v pravidelných intervalech předávat informace o fungování jednotlivých registračních číslech, jak s tím počítá předmětné nařízení. Díky registru a agregovaným informacím z něj získají obce a stát informace o turistickém ruchu, které jsou tak nezbytné k jeho řízení a plánování. Obce získají nástroj, který jim usnadní rozhodování o zavedení poplatku z pobytu a v případě, že se pro jeho zavedení rozhodnou, jim zjednoduší jeho administraci a výběr. Děkuji vám za pozornost. Já taktéž děkuji. Nyní prosím, aby se ujal zpravodaj pro prvé čtení slova, kterým je pan Jan Kubík. Nicméně my máme změnu u zpravodaje tady tohoto tisku a já musím o něm nechat hlasovat, takže přivolám kolegyně a kolegy z předsálí a nechávám hlasovat změnu zpravodaje tohoto tisku, poněvadž Jan Kubík není přítomen, aby zpravodajem tohoto tisku byl pověřen pan poslanec Robert Stržínek. A táži se vás, kdo je prosím pro, zahájil jsem hlasování. Kdo je proti? Hlasování číslo 51, přihlášeno bylo 116 poslanců a poslankyň, pro 84. Tento návrh byl přijat, tudíž zpravodajem tohoto tisku pro prvé čtení je pan Robert Stržínek a já ho poprosím o zpravodajskou zprávu. Prosím. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Dovolte mi, abych i já jako zpravodaj vystoupil a ve stručnosti vám představil hlavní změny, které přináší novela zákona o podmínkách podnikání v oblasti cestovního ruchu. Návrh byl rozeslán poslancům jako sněmovní tisk 76/0 dne 26.7.
Zákon číslo 159/1999 Sb., o některých podmínkách podnikání a o výkonu některých činností v oblasti cestovního ruchu, ve znění pozdějších předpisů, upravuje především činnost cestovních kanceláří a agentur, základní činnosti horské služby a dále mimo jiné například vymezuje pravomoci živnostenských úřadů vůči internetovým platformám, jako je například Booking či Airbnb v oblasti služeb cestovního ruchu. Na tato ustanovení mají navázat nová ustanovení, jejichž cílem je do českého právního řádu implementovat nově přijaté nařízení Evropského parlamentu a Rady EU 2024/1028 ze dne 11. dubna 2024 o shromažďování a sdílení údajů týkajících se služeb v oblasti krátkodobých pronájmů ubytování a o změně nařízení 2018/1724. Dále pak ustanovení, která se týkají nově budovaného registru ubytovacích zařízení, jednotek pro poskytování ubytování. Správcem registru bude Ministerstvo pro místní rozvoj. Tento registr je u nás znám jako e-Turista. Novela reaguje na stav, kdy zejména v posledních letech strmě vzrůstá obliba online platform pro ubytování. To znamená například přesun ubytovaných hostů z hotelů do různých bytů či pokojů v soukromí. Nastalý stav byl novelou zákona v roce 2020 reflektován novým ustanovením paragrafu 10, které stanovilo provozovatelům online platform povinnost na žádost živnostenského úřadu sdělit informace o poskytovatelích služeb cestovního ruchu. I přes tuto úpravu se však nedaří výrazně zlepšit sběr informací, poplatků či zvýšit možnosti regulace. I toto má řešit tato novela. Obce nově získají pravomoc řešit problematiku sdíleného ubytování nabízeného v bytech v bytových jednotkách prostřednictvím nařízení obce vydaného v přenesené působnosti. To obcím umožní lépe reagovat na místní potřeby a situaci v dané obci. Veškerá práva a povinnosti jsou stanovovány ubytovatelům bez ohledu na to, zda jsou fyzickými či právnickými osobami. Zákon ubytovatelům stanoví povinnost elektronické registrace a elektronického vedení evidence ubytovaných hostů. To samozřejmě může vyžadovat některé náklady ze strany ubytovatelů, například na pořízení počítačů, internetového připojení a podobně. Dá se však předpokládat, že většina ubytovatelů toto již má vyřešené. Na druhou stranu by ubytovatelé měli získat přehledný nástroj, kam bude stačit vyplnit údaje jen jednou a automaticky je obdrží všechny dotčené orgány. Projekt e-Turista, tedy online registr ubytovaných hostů v České republice, je součástí Národního plánu obnovy a je financován z prostředků Evropské unie. Pro čerpání těchto prostředků musí být registr plně funkční do konce roku 2024, což potvrdí dokument mezi dodavatelem a příslušným orgánem. To je vše, děkuji za pozornost. Já taktéž děkuji, vážený pane poslanče. Já otevírám obecnou rozpravu, do které se jako první přihlásil pan předseda Pirátů Jakub Michálek s přednostním právem. Ne, nemá zájem, tak v tuto chvíli poprosím dalšího přihlášeného, kterým je pan poslanec Vojtěch Munzar. Jenom upozorňuji, že ve 20 hodin budu muset přerušit toto jednání, poněvadž nás čeká napevno, tak jak jsme si odhlasovali, další návrh zákona o rozpočtovém určení daní. Prosím, pane poslanče. Děkuji, pane předsedající, za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vidím, že čas mám velmi omezený, určitě to nezvládnu v době jenom faktické poznámky, ale budu se snažit být co nejrychlejší. Ono se jedná skutečně o velice novou problematiku. Myslím si, že je potřeba o tom řádně diskutovat na výborech, protože tato problematika vyvolává zároveň mnoho otázek. Já tady chápu a vítám dokonce i to nařízení Evropské unie, co se týká té identifikace na základě oznamovací povinnosti, což je základem toho nařízení, které tímto zákonem chceme adaptovat. Ale nebyli bychom v České republice, abychom si k tomu něco nepřidali. A tam je jádro možných problémů a rizik, které konkrétní paragrafy přinášejí.
Já jsem se chtěl ve svém vystoupení vyjadřovat pouze k několika dílčím bodům tohoto návrhu zákona, a to je ten systém e-Turista na jedné straně a za druhé navržený paragraf 9.0 nebo 9o, který dává zmocnění obcím. Jedna z věcí, která mě na tom novém systému a na tom registru trápí, je míra soukromých údajů, které by každý ubytovaný měl o sobě do e-Turisty poskytnout. Chápu sice důležitost takových údajů pro statistické účely, ale každá databáze se dá nabourat a každá data mohou uniknout. Proto bychom měli být nesmírně opatrní ve vyžadování soukromých údajů od ubytovaných osob. Je vidět, že původní předkladatelé, původní vedení Ministerstva pro místní rozvoj si s tím hlavu moc nelámalo, s tím, jaké množství soukromých údajů se bude vyžadovat. A tady chci na tomto místě ocenit vstřícnost nového vedení ministerstva, s kterým jednáme o pozměňovacím návrhu, které poskytované údaje upřesní podle platné legislativy. Samozřejmě je na místě, že u cizinců to musí být více údajů tak, aby se naplnil zákon o cizincích, u českých občanů pouze údaje, které například slouží ke stanovení místního poplatku u pobytu. Každopádně věřím, že takový pozměňovací návrh Ministerstvo pro místní rozvoj do druhého čtení s naší spoluprací připraví a projde odbornou i veřejnou diskusí. Dalšími dílčími věcmi, o které s ministerstvem diskutujeme, je postavení dočasných ubytovatelů, respektive hostitelů. Z mého pohledu je přeci úplně normální, že například student bydlící v Praze může například v době prázdnin svůj byt dočasně pronajímat. Z mého pohledu po lidech, u nichž pronajímání není opakující se kontinuální činnost, bychom neměli požadovat množství administrativních úkonů, například založení živnosti a podobně. Pak máme nějaké další dílčí připomínky, co se týká lhůt, nahlašování do e-Turisty a podobně, ale to věřím, že s Ministerstvem pro místní rozvoj řešíme. Nicméně z mého pohledu nejpalčivější otázkou je ten zmíněný paragraf 9o, tedy navržené zmocnění obcí. Jenom zdůrazním pro ty z vás, kolegyně a kolegové, kdo jste ten návrh nečetli, že ministerstvo vlastně navrhuje, aby města a obce mohla prostřednictvím svých nařízení stanovit období, ve kterém je poskytování ubytovacích služeb v bytových domech zakázáno. Zároveň může stanovit nejvyšší možný počet dní v roce, po které může být poskytováno ubytování, nebo nejvyšší možný počet osob, které mohou být ubytovány v bytě vzhledem k velikosti jeho odbytné plochy. A já chci tady zmínit a musím tady zmínit, že návrh je velmi obdobný s tím, co už zde i v minulém období bylo několikrát předkládáno. Tehdy pozměňovací návrh, který byl obdobný a hlasovali jsme o něm v roce 2019, získal pouze 31 hlasů z tehdy přítomných 175 poslanců. Z mého pohledu se předkladatelé při předkládání tohoto podobného návrhu nevypořádali již s tehdy uvedenými připomínkami, které zazněly v diskuzi, a zároveň s připomínkami, které došly v připomínkovém řízení. A já si je dovolím shrnout do 3 základních bodů. První základní bod jsou pochybnosti vůbec o ústavnosti vyplývající z otázky přiměřenosti a míry takové regulace osobního vlastnictví. Druhý základní bod jsou pochybnosti o vymahatelnosti a třetí bod o dopadech, respektive zda takový dopadne na problémové vlastníky, když je stát těžko umí identifikovat a většina těchto pronájmů se pohybuje v šedé zóně. Protože 8 hodin, tak já bohužel nedokážu dovysvětlit ty důvody, ty 3, a nechám si to na pozdější diskuzi. Děkuji. Já taktéž děkuji, ano, a je 20. hodina a my jsme si odhlasovali, že na 20. hodinu nejpozději budeme mít pevně zařazený další bod. Tím pádem já tento sněmovní tisk číslo 761 přerušuji. Děkuji panu předkladateli i panu zpravodaji, vrátíme se k němu později a v tuto chvíli, poněvadž je 20 hodin,